tady přestane všechno legrace. To je nemožný. První mexický biking. Můj nový tady job v Mexiku. Udělám zázemí elektrický pro zbytek našeho obytného vozu. A nejezděte v tom Mexiku v noci autem. Jdeme na kole. Tady jednu náhradní palivovou nádrž. Tady na oslavu řekli tady do servisu. Jsem zvědavý, jestli si dám ještě na oslavu, až půjde ze servisu. Jo, máte něco za sebou. Krevety, syrové krevety. Never remove this bolt. Yeah, original. Tady jsem našel kousek možného úložního místa v podsedačku. Jo, máme obrovský plat, moc obrovský.